Ahoj, tady Michal. Vítej zpátky u Češtiny s Michalem. Doufám, že se máte dobře. Já se mám skvěle až na to, že mě tu trochu otravuje Lola. Lola, to je jedna z našich koček. Máme tři a Lola se rozhodla, že mě zrovna bude otravovat, tak doufám, že nám tady nepřekazí nahrávání. A zatím to vypadá, že si tady lehne na můj stůl. No, aspoň ne na klávesnici, i když to taky dělá. Taková klasická kočka. A dneska byl docela pěkný den a začalo se u nás oteplovat. A tak jsem zase po dlouhý době vytáhl kraťasy. A rád nosím kraťasy, a hlavně proto, že když jsem byl v Praze, tak jsem je skoro nikdy nenosil. A protože měl jsem takový pocit, že se to do toho města prostě příliš nehodí. A přesto, že v létě dokáže být velký vedro, tak to není úplně ideální ve městě. A hlavně, pokud chcete někam jet metrem. A metrem jezdil jsem hodně často a v tom metru je ta teplota vždycky mnohem menší, mnohem nižší teplota, takže tam a je to lepší mít opravdu dlouhý kalhoty a to je to, co jsem teda většinu času nosil. No ale dnes se hezky oteplilo a tak jsem vytáhl kraťasy. Nicméně ty kraťasy je lepší mít až odpoledne, protože ráno je pořád docela zima. A ráno, když jsem jel autem do školy, tak mi byla docela zima, musel jsem si zapnout v autě topení. Takže ještě to není úplný léto, ale myslím si, že se to docela se to blíží a docela brzo. Tady bude opravdu úplný léto. Tady bohužel to léto přichází velmi brzo, takže si na to musí člověk trochu zvyknout. Ale za ty 3 roky, co už tu bydlím, jsem si docela zvyknul na to teplý počasí. Teplý počasí, s tím nemám žádný problém, to mám rád, ale naopak, když je až moc velký vedro, tak to už naopak, na to nejsem zvyklý. A to raději většinou zůstanu doma, kde je trochu příjemněji. Dneska jsem byl tedy ve škole a už se mě blíží konec semestru. Už je skoro konec vlastně té jarní části školního roku. A tak už je to takový hektický. Je spoustu testů a spousta zkoušek, takže se na to musím teď trochu připravovat. Ale nějaký čas si na vás samozřejmě najdu. Přeci jen nahrávání mi zabere 15 minut každý den, takže to není tak hrozný. A to já rád pro vás vždy něco nahraju. Takže byl jsem teda ve škole. Pořád se to úplně nevrátilo do těch svých starých kolejí. Ještě jsme se nevrátili do toho starého školního roku, protože stále samozřejmě jsou různá pravidla a různá omezení jako prevence proti koronaviru. Takže ne vše se vrátilo do normálu, ale už vidím vlastně na tom školním kampusu docela dost studentů, a hlavně teda odpoledne. Ráno, když jsem zaparkoval v garáži, tak jsem tam byl úplně první. A to mně přišlo, že jsem nepřijel tak pozdě, teda naopak, že jsem nepřijel tak brzy. Měl jsem pocit, že jsem přijel tak akorát na tu 8 hodinu raní. No je teda pravda, že jsem zaparkoval asi něco málo před 3/4, možná v 7 hodin a 40 minut. Takže jsem si dal dostatek času na to, abych v klidu došel do školy, tedy do té učebny a ještě si vypil svoji ranní kávu, kterou jsem si teda koupil, protože jsem ráno neměl dostatek času si uvařit vlastní, ale tu kávu jsem opravdu potřeboval, protože hned ráno jsem měl test a tak jsem se potřeboval pořádně probudit, abych opravdu byl připravený na ten test.
Obvykle začínám ten den pozvolna, dám si nějaký čaj, ale tentokrát jsem se potřeboval nastartovat mnohem rychleji, takže jsem to udělal pomocí kofeinu v kávě. No a potom jsem se vrátil domů docela brzo, protože jsme měli ten test, tak už jsem měl hotovo a vrátil jsem se domů. Obvykle v té škole zůstanu trochu déle a potom třeba využiji naší knihovny. Máme tam docela dobrou školní knihovnu, kde je spousta místa a spousta volných stolů pro studium. A tak si tam většinou sednu a strávím tam ještě tak hodinku, možná hodinku a půl, než se vydám zpátky na cestu domů. A to je hlavně proto, že po té cestě zpět vyzvednu manželku z práce a jedeme společně. No ale protože jsem dnes výjimečně skončil tak brzo, tak jsem si řekl, že raději pojedu domů a nahraju pro vás podcast a trochu se budu učit doma. Takže to je dnešek, to je to, co jsem měl dnes, to, co jsem dnes absolvoval a co mě čeká později, ještě úplně nevím. Nejspíš uvaříme nějaký dobrý jídlo. Ani nevím, jestli máme plán pro dnešní večeři. Obvykle ta jídla plánujeme dopředu. Teda ne proto, že máme rádi všechno nalinkovaný. A co to znamená, když je něco nalinkovaný? Jako sešit je nalinkovaný. Představte si školní sešit, kde jsou linky a vy píšete na ty linky. A když máte něco nalinkovaného, tak to znamená, že už máte něco připraveného dopředu, jako jsou právě ty linky v sešitě, abyste psali hezky rovně. Takže ne vždy máme všechno takhle nalinkovaný dopředu, ale plánujeme ty naše jídla hlavně proto, aby jsme využili třeba ovoce, zeleninu a maso v lednici a aby se nám to jídlo zkrátka nekazilo, aby jsme neplýtvali jídlem. Takže obvykle teda plánujeme, ale nevím, jestli jsme něco naplánovali na dnešek, takže nevím, co bude dnes k večeři, ale něco určitě vymyslíme. Taky jsme se s manželkou dohadovali o tom, jak často bychom měli chodit do restaurace nebo jak často bychom měli prostě si kupovat jídlo v nějaký restauraci a vzít si ho třeba sebou domů. Dříve jsme si koupili jídlo sebou možná tak jednou, dvakrát týdně, ale tak nějak jsme diskutovali o tom, že by bylo dobré to omezit. A hlavně proto, že tedy tím člověk ušetří hodně peněz. A to mě opravdu fascinuje, když se podívám, kolik jsme dokázali utratit peněz za měsíc a jenom tím, že jsme šli jednou týdně a nebo potom ještě jednou o víkendu a někam na oběd nebo na večeři. Takže v rámci šetření peněz, v rámci úspor jsme se rozhodli, že budeme trochu méně chodit do restaurací a taky je to zdravější, když si uvaříte svoje vlastní jídlo. Takže proto se to snažíme trochu více plánovat a aby jsme tedy měli nějaký plán, co budeme jíst a aby jsme tedy nešli do restaurace, protože jsme nebyli připraveni na to jídlo. Ale většinou je to v pořádku, skoro nikdy s tím nemáme problém něco uvařit, ale občas prostě jsme trochu líní. Já anebo manželka jsme prostě líní na to, aby jsme něco vařili, takže je mnohem jednodušší prostě podívat se do nějaký oblíbený restaurace anebo vyzkoušet něco novýho.
A já si myslím, že je skvělý čas od času vyzkoušet něco nového, protože když vaříme sami doma, tak ta inspirace občas trochu chybí. Jo, často vaříme ty stejné jídla a tak je dobrý občas něco vyzkoušet novýho. Když jdu do restaurace, tak mě to docela často inspiruje k tomu něco vyzkoušet a potom si to uvařit doma sám. A teda ne, že bych byl nějak odvážný v tom, co se týče vaření, ale když najdu nějaký recept, tak nemám problém s tím to vyzkoušet a uvařit si to. Ale vlastně kdybych měl doma jenom nějaký, nebo spíš když jdu potom do obchodu a nakupuju pro další týden, abych měl dostatek jídla na příští týden, tak nějak mě nenapadne, co bychom mohli uvařit, tak si to potřebuju napsat dopředu a udělat si normální seznam prostě toho, co chci koupit. No a když mě nic nenapadne, tak koupím takový ty klasický jídla, klasický suroviny jako každý týden a s tím už nic nového úplně nevymyslím, takže je dobrý se občas inspirovat buď na internetu, nebo takhle v restauraci. Takže uvidíme, co to bude. Každopádně už jsou 4 hodiny odpoledne, takže je čas, abych se vypravil zase na cestu a abych teda přivezl manželku domů z práce a něco uvařil. Takže uvidíme, jak to dopadne. Doufám, že to bude něco dobrýho. Každopádně to je tedy pro dnešek vše. Mějte se pěkně a zase se uslyšíme příště v dalším dílu Češtiny s Michalem. Ahoj.